взяти посрані. Zdravím, dámy a paní. A dneska tady máme recenzi tu TM4 od Double Eagle a doufám, že máte smysl pro humor, protože tahle zbraň je vtip. Je to vlastně mega naprd airsoftka, nebo vlastně první problém je v tom, že to vůbec není airsoftka, jo, protože poslechněte si ten zvuk. To je prostě něco jenom plastového. Tady mám prostě airsoftku v základu. Jak má znít airsoftka, jo? Což je prostě něco úplně jiného než tuto. Od tutej zbraní jsem vůbec nechtěl točit, protože jsem si myslel, že to není airsoftka. Jenže pak jsem ji normálně našel na klasickém airsoftovém obchodě a oni to považují jako normální airsoftku, což prostě nechápu proč. Jo? Pojďme si říct teď výhody a nevýhody, kterých bude podle mě o dost víc než výhod. Tuto zbraně. No, takže jdeme na to. Takže bych začal nějakýma těma výhodama, tak třeba první je, že to má prostě nastavitelnou pažbu, že si můžete zvolit, jak daleko to chcete a je to lehký, takže prostě je to taková hračka pro děti, protože to nemá žádný výkon nic. To je taková prostě hračka pro děti, s tím si nic neudělej. A další výhodu to má, že k tomu byl i Red Dot, takovej základní, sice to je takový plastový, ale jako já osobně si to občas dám na zbraní, když jdu střílet, protože to prostě funguje a co víc chcete. Za mě ta největší výhoda je, že to prostě vypadá aspoň jako normální zbraň, aspoň na kameře teda, protože jsme točili minifilm už s tím jeden a proto jste si mohli všimnout, že to má takovej design, jakože ošoupaný zbraně, aby to vypadalo trošku realističtější. No, jinak prostě nevím, nějaký další výhody, má to tlumič, hlaveň, no. Byl k tomu i laser, ale ten už jsem k tomu nesehnal. Ten už jsme k tomu nedostali. Takže nevýhody. První, materiál zbraně, je to celý plast. Ani kousek železa tady nenajdete. Takže prostě, když se si někde vyflákáte, tak je to okamžitě na sračky. Nemá to vůbec žádnou vnitřní hlaveň, jo? Není. To je prostě jenom, aby to nějakou hlaveň mělo. Ale aby jsme tomu nekřivdili, jo, můžete tam tomu dát i tlumič. Dostřel. Dokonce i klasická manuálka dostřelí o hodně dál než tuta rádoby zbraň. Další zásobník je úplně jako
to je jedno, ale nechápu, proč vůbec není kompatibilní s ostatníma prostě normálníma airsoftovýma M4-kovýma zásobníkama, jo? A tu ten výřez je tady úplně debilní, protože když to dáte do té zbraně, tak se vám to o to zasekává. Jdeme na další. Další prostě věc, která mě mega štve, je tady pojistka na pažbičce, která je tam podle mě úplně zbytečná. Já chápu, jakože bezpečnost musí být vždycky, jo, ale pojistka je tady a s tím se šíleně blbě střílelo, jo, proto to mám přelepený, aby byla furt zmáčkla, protože se s tím nedalo střílet. Ale hlavně vnitřnosti tutý zbraně, tam podle mě vůbec není žádný pís, valec, pružina, nic takovýho. A říkám, to prostě není airsoftka, jo. Už vidím, že tady jsou prostě šroubky, že to jsou dva plastové kusy přišroubovaný k sobě a už to je prostě blbě. Jo. A rozebírat to nebudu, ani nechci, radši. Takže vám prostě těžko řeknu, co vevnitř je, jo. Takže se koukneme, jak to střílí, nebo spíš nestřílí. Dostřel to nemá teoreticky žádnej a i na tuto vzdálenost to dokáže minout, jo. Tak, odešla baterka. A to jsem vyprázdnil kolik? Nevím, pár zásobníků jsem vyprázdnil a odešla baterka. A to jsem jí měl nabitou. Takže za první, baterka se lehla okamžitě. A jak můžete vidět, tak ono to vůbec nestřílí ty kuličky, ono to jenom tak vyhazuje ven z té hlavně. A baterka odešla úplně. A už je úplně vybitá. No, co vám k tomu mám víc říct prostě, nekupujte si to. No. Takže abych udělal závěr k tutý zbrani. To prostě není airsoftka, jo. Jediný, co je na tom dobrý, je cena, ale jenom prostě si to koupíte s tím, že to je airsoftka, což není, jo. Stojí to 1000 něco, ale prostě, kdyby jsem věděl, co to je, tak by jsem za to 1000 korun v životě nedal. To je dobrý maximálně tak, já nevím, na výstavku, nebo... Říkám, to je pro nějaký třeba 6letý děcka, aby si s tím hráli tamhle někam do plechovek. Mimochodem, plechovku to ani neškrábne, takže si s tím nic neudělaj, což je výhoda. A abyste si nemysleli, že jsem si to koupil, jo, tak nekoupil, dostal jí kámoš. Od nějakého známého, protože tuto bych si fakt v životě nekoupil. No, ale říkám, jako... Já to využiju třeba jenom do videí maximálně, jinak prostě proto fakt nevidím využití. No, takže asi tak, to je všechno prostě, jako já jsem neřešil žádný parametry, nic takového. Jako řeším vždycky u nějakých normálních airsoftek, protože prostě to nemá cenu tady řešit. No a já si teď jdu zlepšit chuť nějakou normální airsoftkou.